Tak ahoj lidi, já vás vítám konečně u tohohle posledního zápasu sezóny 17-18. Konečně jsem se dostal k tomu nahrát i ten komentář. Zvolil jsem formu, že ten komentář bude takhle live, budu přitom koukat na to video s váma. V podstatě, takže můžeme začít. Máme tady samozřejmě sestřih nějakých situací, kdy vesměs celý ten zápas z mojí strany byl poznamenaný tím zraněním kolene, kdy se mi fakt na tu jednu stranu klečelo neuvěřitelně špatně. A doufám, že tam je slyšet ten hokej v pozadí. A Každopádně prostě nechytalo se mi. Nemůžu říct, že se mi chytalo špatně, ale když prostě víte, že na tu jednu stranu jste hůř pohyblivý, jak je to vůbec těžší. Takže snažil jsem se prostě co nejvíc číst hru, vykrajovat to, nevyrážet ty balonky, abych měl té práce co nejméně, byl prostě vždycky na tu střelu připravený. I za cenu toho, že jsem teda víc jakoby kempoval vzadu. Tady máme první obdržený gol, on byl zbytečně dlouhý výhoz, potom jsem se jako poměrně dobře vyjel proti střelci dopředu, ale už jsem tam nezvládnul odhadnout tu vzdálenost vlastně mezi pravou nohou a tou tyčkou. A dostal jsem tam prostě jakouhle šmucku po zemi, šlo to mezi ruku nohou, tuším. A prostě můj gól, jako je to fatál, tohle je věc, kterou by měl prostě brankář bez problémů pokrejt. Jo, takže to šlo určitě jako za mnou. My tady v zápětí máme druhý gól. A střela z dálky, byl tam poměrně slušný blok, ten Ferrer na poslední chvíli uskočil. Ten před tu bránu tu teda netečoval, ale já jsem ten míček v podstatě nějakým způsobem viděl, když mě tady trefuje vlastně do toho stehna, jak je vidět na videu. Se do toho stehna odráží nahoru, tak až vlastně v tu chvíli jsem ten míček zaznamenal. No zase, mohl jsem tam možná být jako rychlejš, víc tím tělem, takhle se to těžko říká. Hned vlastně po obdrženém gólu přišel takovýhle fatál po buli, kdy Chomu to vlastně mohl jít do trháku 3-2. Naštěstí pro nás, myslím, že to byl Linz, tam jako neuvěřitelně pohrnul touhletou šancí. Nebyl z toho naštěstí gól. Zápas teda se hrál furt na 2-2, byl takový otevřený. Nebyli jsme zbytečně pod tlakem díky tomu. Další věc, co byla super, prostě beci vědí už, jak se chovat v tom brankovišti, jo? Zbytečně tam prostě nejdou do nějakých soubojů, i přesto, že se tam prostě třeba dosekává, dorážejí se ty balonky, tak ty beci vědí, že stačí, když toho hráče jenom nějakým způsobem odclonějí, nemusí do nich jít nějak aktivně, nějak tam prostě extrémně bránit, prostě jasně nějakou tu čepel tam sem tam schytáte, ale lepší prostě seknutí přes prsty, než aby z toho byla standardka pro soupeře, jo? Takže nabádat beky k tomu, aby vás nějak extrémně chránili, ale není to hokej. Prostě není to hokej a vy jako golmani musíte počítat s tím, že nějakou tu ránu sem tam dostanete. Jo, musíte se umět o sebe prostě postarat sami. Ty beci nemají tolik prostoru, nemají tolik možností jako v hokeji, aby toho hráče prostě nějakým způsobem tam atakovali. Jo, zvednou hokejku, je to faul, daj mu ramenem do zad, je to faul. Zablokuju mu hokejku, je to faul a všechno to jsou standardky z velkého brankoviště, což je prostě neuvěřitelně nebezpečná situace. Teď jsme dali gól vlastně na 3-2, minutu a půl před koncem. Jestli jste si všimli, tak samozřejmě pro mě to žádná jako velká radost ani nebyla. Spíš naopak, jo. Je to teď o tom, to bylo o tom udržet tu koncentraci nějak, prostě tu minutu a půl. Tady je poslední standardka, hráč se tam vytáčel. Šlo to do bloku a teď už teda ta radost. Tady už teda závěrečná radost, euforie samozřejmě z vítězství. Já jsem za to byl hrozně rád, protože ta sezóna už byla dlouhá, měl jsem toho taky dost. Takže za mě jako super. Zároveň bych vám asi při tomhle videu chtěl poděkovat za to, že jste sledovali tenhle ten kanál zatím a doufám, že díky nové technice, co mám a díky novým věcem, novým nápadům, tak se ten kanál bude dál vyvíjet a bude pro vás ještě zajímavější než doposud. Pokud byste mě chtěli podpořit přímo, tak dole pod videem najdete odkaz na můj Patreon a samozřejmě případně videa sdílejte, lajkujte, dejte odběr, všeho si cením.